No, ani nevím, kde začít. V podstatě máte vůbec tušení, s kým mluvíte? Hej, jak je? Máte alespoň malinký tušení, kdo já jsem? No, v podstatě fakt velký borec. Páne, jo, to je nádhera. Posloucháte? Dobře. Tráva roste, ptáčci lítají, sluníčko svítí a já, brácho, já mlátím lidi. Boing, jsem jako utržení se řetězu. Bang, kdybyste byli odtamtud, odkud jsem já, byli byste už dávno mrtví. Wow!